pravé straně to sjíždět, jo? No, počkej, nežem, Slyšíš to? Teď uvidíš, jak to zmizí, hele, tamhle posádka. Zaber, Ježíšku, zaber. Tady dám kontra. Zaber. Tady jdem ke břehu. Já ti říkal, že to je dobrý. Tak čekej. A potřebujeme ještě na balkónu. Tak, dobrý, zaber dopředu, zaber. Tady to ještě Sára. Ale asi jeďte. Já nejít si s nima, jako, protože ty jo, prostě... Že? Ne, to... Elišky výraz mluví za vše. A proč jim nevyskočili na páčku? Zaber! Toulej. No, zaber! Sklonit! Dobrý, drž, lež. Dobrý. Padlo to mají. Nemá ani jedno. Tak jak teď budou pávu? Ale tak jeden pro ně, jo? No pro mě tady normálně. Co na to, že to bude sledovat Tam se nedostaneme. Dáte to, já to neurvu. Tak jdeme na pivo. Já jsem moc těžkej.
já se tam neproru, já jsem moc těžký, to neurvem. Zkuste zabrat, jestli to půjde, no. Já si zaber ještě, kdyby se mi šťoufli, aspoň zezadu. Hop. Natáčíme záchranný. Záchran pádla, no. A ještě... Čekej. A ještě... Zabírej, Sáro, zabírej, furt. A natáčíme ještě, jak byli... Ještě zabírej, Sáro, zabírej, pádluj. Ale musí je poproudit. Kaput! Mimo! No, to už. Mohli jsme vjet nahoru, pak jsme se s tou dolů dali. Pavluj! Já ještě si je šťouknout. A Nejde za co? To se krátky dělá. No. Jose, zaber. Hop. A neber ho rukou. A bacha. A počkej, musíte pryč. No, jsou šupry pak. Jeden. To pomohlo, jak se vás čapli. Právě akorát tak jsme natočili jenom toto, ty peřeje. na záchranu pádla. Na záchranu pádla. Ano. Já to tady se skládám.